povídej, co se chystá? A knížku společně s Davidem Urbanem. Tu nám teda v nakladatelství schválili a vyjde v dubnu příštího roku. Nebudu to taková upřímně, protože je taková fúze jeho stylu a mýho stylu, takže si tam doufám, že to bude dobře fungovat, že se to bude čtenářům líbit. Myslím si, že v tom no uvidím. Já jsem právě zvědavá, jestli jako čtenáři i poznají, co tam je jakože, jak se to spojilo, prostě se o tom jakoby mluví, protože my jsme to psali dohromady, takže tam je s obou něco. Bude to tím pádem o něco drsnější, než já běžně píšu, ale asi zase trošku jemnější, než jsou zvyklí třeba Davidovi čtenáři. Tak se to teda jmenovat Kruh pomsty. A bude to zasazeno do Liberce, takže jako další díl té mojí liberecké kriminálky. Ty postavy tam budou vlastně Filip Bauer, ten to tak jako propuje zatím všechno, takže ten tam bude taky mít teda už menší roli, ale bude tam hlavní postavu Jakub Weiss, který bude i v té další, co teď začnu psát, a spolu s ním bude vyšetřovat případy Magdalena Hofmanová, která bude na jejich služebně nová. Uvidíme, co. A bude tam někdo od Davida? Z Davidova týmu? To domluvili jsme si, že tam budou ty moje postavy. Protože to odehrává Liberci, takže nebude to tenkrát, jako on píše tím Vladimírem Zlým, že tam vlastně každý má svoje vyšetřovatele a vyšetřují v Praze a část v Ostravě, a tady jsme se domluvili a fakt jsme to psali jakoby jeden příběh spolu. Takže bylo to jako docela zajímavý. Já jsem se vždycky chtěla zkusit, nebo zajímalo mě, jak to vůbec můžu jako napsat dva lidi jeden příběh. A jako hodně mě překvapilo, že to jako šlo velice snadno.